Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč, vítám vás u dnešního týdenního přehledu. Máme 3.8.2020, lehce před 10. hodinou ráno. Já jsem tu 2 týdny nebyl, měl jsem dovolenou, čili tohle to byl takový spíš pozdrav, protože udělám to video krátké. Já jsem sepsal na Trade.cz vlastně článek dneska, zprávy z trhu, takovou analýzu, kde tedy najdete to nejdůležitější, o čem většinou právě natáčím to týdenní video. Jsou tu popsané fundamenty, samozřejmě Trump, TikTok, Apple překonal v hodnotě dokonce Saudi Aramco, put call ratio, jednoduše ten sentiment je extrémně vyhrocen i z hlediska put call ratio, z hlediska právě té dotcom bubliny, řekněme z toho pohledu poměru Nasdaq 100 vůči S&P 500, plus tady třeba zajímavý, že většina těch firm z S&Pčka se nedostává nad těch 200, na ten 200denní klouzavý průměr a skutečně ty trhy teďkon ženou opět ty technologické akcie. Může za to samozřejmě Amazon, Apple, Facebook, případně Google a tak dále. Daří se AMDčku, ale ten samozřejmě není zase tak významný pro celý indexy nebo pro ty indexy. Earnings tento týden bude o něco slabší, jak jsem říkal v minulém týdnu, tam byly právě ty 4 velké technologické akcie, úplně se nevydařilo tolik Google, ale úplně to zachránil Apple, Facebook, Amazon. Apple dokázal během dne přidat další 10% a právě stal se tou nejvýznamnější společností tento týden. Dneska HSBC, zítra Walt Disney, ve středu Moderna roku, případně jo, v úterý ještě BPčko, tedy energetický průmysl, ropa, ve čtvrtek Uber, bude vás asi zajímat, pokud držíte T-Mobile, pokud nějak ze zvědavosti, pátek potom o něco slabší. Já jsem tu komentoval i koronavirus a technickou analýzu Bitcoin, Ethereum, USDčko, zlato. Ten koronavirus je stále tématem číslo 1, jak tedy šíření toho viru, máme tu přes 18 milionů nakažených, samozřejmě 11,5 už se nám z toho dostalo, ale ta situace stále není vyřešená, růst tady je tedy evidentní, i když nějaké zpomalení bych tu vlastně mohl začít vidět, no, vidím tu nějaké mírně zpomalení právě i v těch Spojených státech, jak vidno, tak ten pík máme za sebou. A jsem velice zvědavý, jak to bude právě tento týden. V Americe nám ale stále roste vlastně počet těch úmrtí denně, dokonce v minulém týdnu k 1500 za den, což není vůbec dobrý pohled. Pokud jde třeba o Indii, tak Indie má stále ten exponenciální nárůst. To, co se událo v těch posledních nějakých 2 týdnech, kdy jsem úplně nebyl aktivní, tak jsem ten Bitcoin konečně prorazil tu psychologickou hranici 10 000 dolarů. Dostal se tady na první silnou rezi z těch 12 000. Došlo k výprodeji vlastně během asi 1 hodiny. Ten Bitcoin skutečně oslabil z 12 na nějakých 11, tady dokonce, a to je od Bitfinexu, ono to mají občas takhle trošku předané, ale pravděpodobně došlo tedy k výběru těch stopek a možnému dalšímu pokračování toho trhu směrem vzhůru, podobně na to i na tom i Ethereum, kde dokonce přidává ještě o něco více. V minulém týdnu report se vyjadřoval Fed k tomu, že bude podporovat ekonomiku všemi možnými způsoby i nadále, čili ty akciové trhy nemají příliš mnoho důvodů k oslabování. Vidíme tu dneska po tom pondělním openu VIXko, tedy nám vyskočilo, či ten strach tam samozřejmě je. Tento týden nás čeká ADPčko, NFP report, ADP ve středu, NFPčko v pátek, plus během týdne PMIka z Číny, z Ameriky a další VIXko, jak vidno tady na tom grafu, ten menší jump nahoru, ale stále nám tu drží právě ten support. Když mi došlo k breaku tohoto supportu, tak bych to viděl na tedy uzavření toho fyzického gapu S&P 500. Když se kouneme, i když já hodně probírám S&Pčko, ale mám tu samozřejmě i další akciové indexy, jako je Dow Jones nebo Nasdaq či DAX, tak pokud se podíváme na DAX, tak ten DAX oslabil v tom minulém týdnu v ty poslední 2 dny celkem výrazným způsobem. Je o dost samozřejmě slabší než právě Nasdaq, kde jsou třeba právě i ty technologické akcie, ty technologičtí giganti. Pokud jde o nějakou techniku, tak samozřejmě očekávám nebo sleduju UNSD, USD, Out USD, Support, kde jsou aktuálně oba dva trhy. Sledujeme americký dolar, to jsem komentoval v tom posledním článku.
Pokud jde o komodity, tak tam samozřejmě držíme, nebo jsme už se zbavili těch longů. Vydělali jsme na kávě, to byl krásný obchod, já na něm udělám, na něj udělám, doufám, nějaký článek, to samé kakao držíme aktuálně do longu. První možnost nějakého výběru profitu je zde, protože ten trh skutečně je na extrémní rezistenci. Měď naopak svádí k prodeji, protože se dostali do konsolidace. Trh tady z vaše shorty commercial COT extrémně prodávají. Velcí spekulanti jsou na nějakých svých limitech, čili případně tady sledovat pro nějaký možný short na cukr. Pozor, i když ten break je nádherný, tak máme tu konfluenci s ropou. Ropa VTI teď aktuálně pod tlakem. OPEC plus chce uvolnit kohoutky, Rusko trošku víc těží, mělo by se to znovu rozjet, Amerika nemůžou těžaři být dlouho bez těch příjmů, čili ta se asi rozběhne. Plus se začíná hovořit o lockdownu případně v Americe, což si myslím, že k tomu nedojde, ale hovoří se o tom a samozřejmě největším tématem asi číslo jedna bude schválení rozpočtu pro podporu v nezaměstnanosti v Americe. Doteď pobírali $600 týdně, nyní se řeší, zda mají pobírat znova těch 600 nebo 400 nebo 200 a tak dále. Čili to bude tématem, myslím, číslo jedna právě k tomu koronaviru, k té vakcíně, případně k NFPčku a k earnings a uvidíme, co vymyslí Trump dál s Čínou samozřejmě. To je tedy ode mě pro naše všechno, je to kratší, doufám, že další týden udělám už další výhled. Mějte se hezky a naslyšenou.